tu je Oliver, vítajte pri ďalšom videu, tentokrát o kapele NOIR a vedľa mňa je Kristina Kubíková. Ahoj. Ahoj, ja som Kristina. Nieco vám o sebe asi řeknu, som z Brna. Studovala jsem původně Masaryčku, tam jsem dělala chemii a jazyky, takže se věnuju pořád ještě překládání a tlumočení a pak jsem šla právě na JAMU a ta láska k hudbě mě zůstala a věnuju se tomu pořád. Povedz něco o té kapele a... Proč NOIR zrovna? Proč NOIR, no? No, to vzniklo v podstatě úplně náhodou, mi se ten příběh docela líbí, protože jsem vlastně oslovila kluky, aby mě pomohli s koncertem, který měl být jenom jako taková spontánní akce. No a nakonec se z toho vyvinulo, a myslím, že i přátelství, že jsme si strašně sedli a myslím, že hudebně se doplňujeme, takže nakonec to má jiný charakter, než jsem původně vůbec očekal, ale je bezvadný. In a picture, 'cause since I've come home, well, my body's been a mess. I miss your tender hair and the way you like to dress. Yeah, would you come on over? Stop making a fool out of me. Yeah, why don't you come on over, Larry? Vlastně NOIR. Jsme takový komorní trio, řekla bych. Hrajeme ve složení klavír, bas, kytara, kachon. S tím, že asi přejdeme brzy na bicí, protože nám to zvukově nestačí. A chtěli bychom trošičku to rozšířit. A hrajeme asi jazz, R&B, pop. Ještě bychom mohli prebrat zloženie našej kapely. To je zajímavý. To je zajímavý, no. No, měli jsme, takže jsme tři, to víme, to zůstává. Máme klavír so spevom, čo robí Kika, máme basu, čo robím ja a máme kachon. No a na kachone máme teraz nového človeka, je to Viktor z môjho kvarteta, ktorého som prizval k nám hrať, pretože Marek, náš starý bubeník, vlastne išiel na dovču dlhšiu. Ne? No, pomierne dosť dlhou, 9 mesiacov nás tady ako tak nechal, že si s tým musíme poprať. Som prvýkrát prišiel do kapely na prvú skúšku, tak si mi predstavila svoje skladby a som bol úplne prekvapený, že boli v inom jazyku, boli vo francúzštine. Ja mám francúzštinu strašne ráda. Hrozne sa mne líbí ako jazyk, že sa s tým môžu proste pohráť, že mi to slúži k tomu, že môžu využiť tú zvukomalebnosť. A angličtina je taky krásná. Já považuji prostě tyto dva jazyky za krásně uchopitelný, dají se použít do toho zpívaného projevu. Nevylučuju český texty, protože mám vztah k poetickým textům, ale třeba zrovna Lrev, ta písnička, je francouzská, ale je tam i nonsense trochu, že vlastně nevíš, jestli to je realita nebo sen, někdy možná gramaticky to úplně není tak, ale mám to odsouhlasený. A je to, mě ta francouzština připadá úplně bezvadná, že fakt můžu využívat tak, jak potřebuju. Je ne veux pas
Takže máme po nejakých koncertíkoch a vymýšľame, že čo ďalej. Máš nejakú ty predstavu? Nejakú vizi mám určite a to je to, že bych chtěla mít něco pořád před sebou, to znamená hrát. Jo. Jako je to o něčem jiném, když ten člověk má možnost pořád na něco těšit, zdokonalovat se a ty koncerty potřebujeme. Takže to. A potom plánujeme do studia jít. Tam vznikne teda nahrávka naší skladby Rev a potom Aikwa. A pak klip, to jsme se o tom bavili. Jo, to by bylo super, no. Klip bude určitě o dost neskôr, ale to štúdio už dost tlačí, tak, nech to máme čím skôr. Ďakujeme za sledovanie videa a veľmi si to vážime, že nás podporujete, že chodíte na naše koncerty. Určite lajkne toto video, kľudne daj nejaký koment. Odoberaj tento kanál. Ne, fakt ste úžasní, ako ďakujeme za podporu, ako to je... Bolo to veľmi super, zrazu kopec videný na videá a veľmi si to vážime, no, tak dúfam, v tom budeme aj my pokračovať, aj vy. Jo, sa budem tešiť, že sa niekde potkáme a zase vám predvedeme, kam sme strach posunuli a tak. Tak sa vidíme, ahojte. Ahoj.